Dobrý den, takže tady traumata z dětství. Jak vás vaše trauma s matkou poznamenalo na celý život? Dobrá otázka. No, tak bylo to těžký. Já jsem vlastně odmala jsem chtěl být tím, čím jsem a... Já jsem to jako prosadil, jo. Já myslím, že si člověk musí jít zatím, prostě a on to má nějak vidět. Zajímavý. Dobrý den, Helga, časopis Temná strana. Možná se někde třeba opasit, se ono je to řešitelné už v dnešní době, jestli jste ničím takovým úřad neuvažoval? No, neuvažoval, ale hodně lidí mi řeklo, že si to bylo dobrý. Že bych to asi potřeboval. Ale já myslím, že je důležitý si lidit sám sobě. A, takže zatím ne, možná někdy v budoucnu, ale... Ale že vás potom lidé poznávají na ulici a tak, a jestli vám to třeba není nepovolné nebo protivné? Každý má jednu otázku, jak aby si dal. Tak to právě vůbec ne, já rád poznám nové lidi a... Jsem rád, když lidi poznávají mě a jako je to fakt příjemný, prostě, když tak někdo za máma přijde a řekne čau, prostě, co máš, jako, prostě, jo, půjdem na pivo a řeknu ne. To naši čtenáře velmi potěší. Od jak silné svištíme vzduchom. Nejnovší model je teraz taky jakože nový, víc aerodynamickější, tak ale mnohé čitatelky právě sportovky se s ním zamětat, tak protože jaké máte zkušenosti hlavně s tímto, lebo přece jen využíváme věci prakticky, že? Tak to určitě. Dobrá. Další otázku, prosím. Opravdu jste viděl všichni. Já jsem ještě neměl otázku. Igor Moucha, časopis 9 a 3 čtvrtě váhovky. Je velmi zajímavé, že tam máme v našem časopisu 9 a 30 bábovky optické okénko. Mě by zajímalo, jakého optika navštivujete. Já mám svého osobního optika. A je to velmi osobní. Teď konečně moje další otázka. Opravdu jste viděl už od dětství, co chcete dělat? Tak určitě, já jsem se rozhodoval. Jestli se vydám spíš tím uměleckým směrem, nebo spíš tím druhým směrem. A konec tomu dá ten druhý směr. A všechny ty problémy, ty potíže, co se vám dějí, jak to zvládáte a jak se do nich vůbec dostáváte, protože to je až neuvěřitelné. Já si to vůbec nepřipouštím. Takhle třeba... Na jednou stranu to hodně zajímá. Takhle večer s kamarádama ven a najednou skončím na nějaký tiskovce, jo? Ani člověk neví, kdo je vůbec. Taky blbý otázky. No tak. Igor Moucha, časopis 9 a 3 čtvrtě bábovky. Já mám teprve druhou otázku. Já to chápu. Jezdíte na vlakem? Já miluji vlaky, už od dětství. Většinu věcí mám rád od dětství. A vlaky teda ty, jo. Hodně. Naše vztahové okénko by nás ještě zajímalo, jaké je to líbat Vietnamku. Já jsem přiletěla jsem na
nějaký radiohovačky tam, lebo to je samozřejmě důležité být taký ohybný, že ti nechci na ruka, alebo to s tím ruky, však to nevadí, že... A tam jste jako mou přípravu? No, to takovou ohybnost, může. Tak já se snažím ohýbat dost. A někdy to nelíp, někdy hůř, ale jako nějak to jde, no. Člověk musí být určitě při mým povolání, musí být pružnej, svížnej. Jak to prostě má cenu, no. A tu pár ještě tak jako, že... pár je značí 7 prostě. Thank you.